Takže čau lidi, tady Čauky.cz a vítám vás u druhého LPčka, řešit ten Fidget Private server. Rovnou bych se pustil k věci, protože už nemám moc času, protože je 22:40. Takže dneska teďka to trochu obkecám, protože pár epiků, možná i elitů. A to asi nejspíš prostříhám ty eliky, pak půjdem do Fortnite, já pustím jako písničku, udržet korparizmu a doděláme všechny tyto pozemky a pak to zakončíme. Takže teď jdem potáčet ty epiky. Tak bude jedno. No jak vidíte, tak to mi třeba padlo hospodu, to nádhera. Chicken Master lepší, nerosty taky lepší. To je ještě lepší. Myslím si, že bude ještě lepší. To třeba hodíme potom do hajzlu. Jo, jinak už mám hajzlu, takže kdo to sledovat mohu vidět. Před chvíli jsem to dal na fan page. A pak se pochlu. Samozřejmě na Facebooku. Ježiši, jsem se to dostala. Takže první věc máme luk a vodu, takže dvě věci. Musíme koupit. Ježiši, možná. Teď lepší, toho dáme, propočíme. Omlouvám se, že už mám takový pomalejší hlas, ale už jsem dneska fakt myslím, 563, to lepší. To máš 470 lepší. Některé ty věci, co mám na sobě, tak mi padly v hospodě, prostě jak jsem ji prochutával. Nevím, co mluvit. Rukavice vlastně. Dlouho době tady mám dobré rukavice. Shit, co když to nestihnu natočit. Bude hodně špatný. To tak vidím, tak to asi nestihnu. Ano, to střihnu a nějak to ještě zařídím. 563, 600, takže co nám chybí ještě odsud. Spíš ten opasek. Odsud nám chybí už jen opasek, že? Tak se podívám. Bylo 510, ne? Horší. Nám chybí jen opasek odsud. Tak padni opasku. Boty, to horší. Pardon, nevím, prostě už jsem unavený. Zítra ráno mám zápas, takže teďka už ani moc hřevat nemůžu, protože naši už spí jako rodiče. Ježíš, ten opasek. No tak. Ne. Skládlo. Já už se na to nebudu dívat teď. Jenom na to tady a na ten, když padne kosmodrom. A na tento luk. A na Chicken Master. No tak, opasku.
Mám ho nechat, uvidíme. No tak, prostě teď počkat 3. Jsem zpět, jenom mi zase do pokoje vezla mamka, takže jsem zjistil, že nás spí. Což je divný. Ale to je jedno, jdem si radit zpátky v protáčení. Já jsem to tu mezi tím proklikal a zase to, že když zkoumám ty věci, tak aspoň něco lepšího, když bych to tak začal zkoumat. No tak, chybí nám pořád ten opasek. Když to fakt kašlu, teď už nebudu zkoumat nic. Jakože to kontrolu, no dobře. No tak. No už vidím, jak zase se na to úplně vypípnu. Tam, jo. No, to kašlu. No, teď mě to hodí na můj postoj, že jsem si dal elík. No tak ale už neskočím. Možná už chybí jenom velký na inteligenci. Teď to jsou asi nové věci, co? 348, 351, 467, Prostem, který mám lepší, 599, 524. Jo, ale to vlastně to vlastně ten prostem. Budu paninka lepší, Hellourogy horší. Ten prostem horší. Lepší. Ach jo, to je takový střídak. Nevádí, už nám chybí co jenom. Na hrdlo zkusíme zatáčet. Jestli to nám padlo nějak na hrdlo. Chtělo by to velký elit na inteligenci. No a žutí to houbičky, já to mi to nové kteří nedává, že? No, velké elity asi to přesně nepotřebuju. No tak, honem. Už mám na to jen 10 minut. Horší. No, dobře. Tak já to nechám tak a prozatím se s váma loučím, tak zatím čus. Počkat, čus. Ne, tak to jde. Čus.
the night.